Čau lidi, vás vítám u dnešního videjku jsem to se Šimonem a budeme tu skýtat parkour Horse Challenge, jo. Řekni nám, co to je? Je to prostě, že pravidla jsou takové, že jeden zadává, má to jeden pokus, pokud to dá, tak ten druhý to musí do 2 pokusů udělat. Splnit, no. Pokud to nedá do 2 pokusů, tak má písmeno a pokud to ten první nedá, tak má taky písmeno. Jdeme na písmeno Horse a já si třeba dozadává první. Kámen, nůžky, papír, teď. OK. Takže zadám, ale jsi spontánně. Musíme to zapakovat. Šimonov druhý pokus. No, má to, ale trošku sedl. Takže já zadám Tonga tady přes to. OK, let's go. No, Prostě beko. to je ještě horší, no dobré. Šimon opakuje. Pěkně. Jsme na novém spotě a zadavatel Šimon. Dávám kabelo z místa, těsně beko do boku a dám kabelo z místa. No to, že Radek jde na věc. Dobré, ale ještě jen pokus. A Radek to dal. Takže trošku divně. Ale Radek jde zadávat. Radek zadává, nemá nic co, ale prostě zadává. Tost přeskočil. Že Šimon to jde teda zopakovat. Nádhera. Že Šimon, co zadáváš? Backflip tady. A Radek jde na věc. Nice. Jsme tu na novém spotu a Šimon zadává. OK. Fuj. Mám nohu třeba tady. OK. Radek zadává. Takže mám háčko a Šimon teďka bude zadávat. Tak budu takhle stojím a půjdu takhle stejně. Ale velmi to. Takže Radek mimo kameru udělal jeden pokus, co znamená, že to jde a je to fakt mega easy, Radku, takže pojď. Pojď, šivni to jenom. Ajajaj, ruka byla, takže Radek má HO. Bohužel už je několikáté kolo, tady to nemůžu prostě uznat. Takže Radek má HO. Takže Radku, řekni nám, co zadáváš. Že půjdu, skočím a kabole. Mravec mi jde po noze. No dobré, tak pojď, Radku. OK. Flexu. No. On musel zaflexit s tím side flipem, že? Musel jsem, kámo. Kámo. Takže zadávám webster, jako by to bylo. Kámo, ne. Za prvé to byl side flip a za druhé to nebylo ani ústat, ty debile. Radek zadává. Zadávám. Layout. Oh. Šimon opakuje. Takže tak. Pěkně. Šimon zadává. A mám taky pocit, že zadá rundat beko. Otázka za 1 000 000 korun. Takže otázka za 1 000 000 korun. Zadá Šimon Ondrášík rondat beko na zemi? Jo nebo ne? Ano. Vyhráváte 1 000 000 korun a taky vyhráváte písmeno, doufám. Takže já mám 4. písmeno, protože to fakt nedám. Jo! Takže já to nedám a přesouváme se na další spot. Radek zadává. Co? Housenka!
On to opakuje. OK. On zadává, protahuje se. Já zadávám, já bych buď zaradil. Já zadám. Side flip z toho. Pak to běžíš a wall climb nahoru. A to je všechno. Jo, takže už on to musí dát, jakoby. No jo. A je tam. To byl hnusný dopad. No a zaber. Natyč, hop. Jenom skoč. No a máš to. Kamo. Takže já půjdu daj to do boku. Pojď. A to se uznává. Takže Šimon, první pokus. Takže poslední. Pěkně. Šimon zadává. Já zadávám, že půjdu odsud. Odrazím se a pak půjdu pracovat. Šimon se modlí a jde. Neustal kámo. Radku, takže zadáváš. Už jsem se posral. Bounce spin. Poskočím na to, ale A jo, to OK, jak chceš. nemůžu tak být. Nič, já mám v ruce, kámo, ty tvoje. Šimon zadává. Teda plní zadání. Zadává plnění. Jo. Jo. On zadává. Pěkně. Co to bylo, kámo? Radek zadává plnění. Čas zase asi chlustu. První pokus v háji. Na odrazu. No tak dělej, tak pojď první pokus teďka. To není místo. Takže prostě zadám side flip z těch schodů. Tak pojď, Radku. On plní. Zase se lakal jsem kopl ty věci. Šimon, co tvoje zadání? Kabelu a ty čiko takhle. Řek. Že Radek plní zadání. Kamo co? Že Radek plní pokus? Jo, vlastně druhý. Já jsem nebyl, fakt. Pojď. Já to jedu.